ahoj. No, budeme za chvilku na té hlavní ploše uprostřed proti ministerstvu vnitra a Spartě. Jirko, ahoj, čau. Ahoj. Jsem moc rád, že se vidíme tady, protože budeme se bavit o politice a umění. Myslím si, že ta Letná je úplně ideální pro to. Máme zajímavé období, je po roku 89, není jasně viditelný nepřítel, proti kterému je možné bojovat, ať umění nebo přímo aktivně na ulicích. Máme konzumní společnost. Jak cítíš, jaká je role teď v tuhletu chvíli skupin aktivistických nebo jednotlivce? My vlastně začínáme pomalu sledovat některé kroky, které proběhly v 90. letech v umění na Západě, kde ta institucionální kritika, kritika institucí, byla jaksi strašně důležitou složkou vůbec politického angažovaného umění. U nás teprve teď začíná být vidět, jaká je struktura moci, že stará struktura moci sice zmizela, ale ona se přesunula někam jinam a je třeba najít vlastně místa, ke kterým je třeba být kritický a najít témata, které jsou dneska vlastně politicky a sociálně relevantní. A ta otázka politického umění v poslední době a v 90. letech, teda v širším evropském kontextu, byla otázkou, že umění ztratilo relevanci, že umění ztratilo významnost. Tohle je taková rozsáhlejší série fotografií a součástí bylo i video, kdy jsme vlastně reagovali na nález, na skandál, kdy byly nalezeny vlastně fotky z Abu Ghraib, z mučení vlastně v Abu Ghraib, tak jsme nafotili poměrně rozsáhlou sérii fejků, kde jsme se sami vlastně obsadili do rolí mučených, teda důsledně tady šlo od, jsme nechtěli sami hrát americké vojáky, ale vždycky jsme tam vlastně byli my, kdo měl na hlavách ty pytle černý a americký vojáky hráli naši kamarádi. To video jsme vlastně natáčeli na AVU v noci ve sklepě, kde vlastně nás tlačil vrátný, protože chtěl zamknout školu. My jsme tam samozřejmě natáčeli video tohoto typu, kde jsme tam byli nahatý a udělali jsme dokonce i takovou tu hromadu těch vězňů, takže to nevypadalo úplně jako, nebo to úplně košer, takže vrátně z toho mohl být taky vyděšený. A bylo to vlastně docela nepříjemný pro mě jako osobně, že jsem se musel jako... Hlavní herec, to je docela důležitý respekt. Že jsem se musel jako nahej tam válet vlastně po zemi, ještě tam byly ty slečny, že jo, teď prostě... Bylo to docela nepříjemný. Když jsem před sebou viděl klečet Richarda s pytlem na hlavě, tak jsem si taky v tu chvíli jsem si řekl, co to tady děláme, nejsme trošku taky uchylové, že si na to jenom hrajeme. Bylo to trošku perverzní, jo, určitě. Připadáme, že tady politické umění v podstatě neexistuje. Tady existuje umění, které má významnit některé umělce, to znamená, že obrací pozornost společnosti na ně. Ale to já za politické umění nepovažuji. A kálení v Národní galerii, či opatrné potápění obrazů do přehrady, které v zápětí se zase vytáhne zpátky, nebo obarvení vlajky na šedo, aby člověk neriskoval, že za to bude trestán, považuji za alibismus toho nejhrubšího zrna. No, nevidíme vás za nekdo jednání, nebo budete předvedení. Přestalo. Jenom jednoho berem. Umělec je ten, který dělá problémy a já myslím, že třeba já se s tím jako dokážu stotožnit docela dobře, jako, který jakoby nenaplňuje to zadání, jak by se očekalo, že bude naplněno. Jako.
Politika představuje určitou hrozbu pro umělce tím, že politik řekne, my tady reprezentujeme veřejný zájem, my reprezentujeme společnost, její mravy a vy umělci nám ty mravy kazíte. To je samozřejmě důležitá funkce. Znejisťovat, zpochybňovat ty zavedené, zdánlivě neotřesitelné symboly a slovník politiky, to je důležitá funkce moderního umění. Je to strategie, která je u nás docela vzácná a to je to, co provozuje skupina Rafanů. Totiž celá ta jejich činnost vlastně připomíná velmi silně skupiny totalitární, který mají jakýsi super ego, mají kolektivní vědomí, vystupují jaksi v uniformovaně a přednášejí téze, které mají být všeobecně platný. A ten jejich způsob je vlastně neironizace politické moci. Ta jiná a v dnešní době používaná například balkánskými umělci, skupinou Irvin a tak dále, jiná strategie je to, čemu se říká superstotožnění. Cílem našeho sdružení bylo budoucnost vyšší kvalitou lidství. A navíc to bylo vlastně na výstavu, kde my sami jsme se stylizovali do role skinheads, jako jsme takový pokerovaný jako ruce a holohlavý a vydekorovaný jesenkou, co by jako záskytný symbol spermatu. To super, protože bylo jako akce od akce jako rozdílný a jdeme tomu ze skinheadem jsme přejímali pouze vnější znaky. Na tomu s fašistama nebo s různýma totalitárníma hnutíma nás spojilo pouze třeba nejenom používání uniform a prezentování, jako důsledný prezentování pouze jakoby, demokraticky vnitřně dosaženého koncenzu uvnitř skupiny. Ale u některých akcí jsme vlastně této stotožení pomocí pouze vnější znaku považovali za nedostatečný a jednalo se především vlastně o téma komunismu, kdy jsme vlastně pocitovali, že tady je potřeba jít dál a stotožnit se jako úplně. Tak jsme vlastně vstoupili do komunistické strany a tam to stotožení bylo pro nás maximální, i když samozřejmě myšlenkově jsme někde jinde, ale i to bylo někde setřený, když jsme třeba vystupovali sami za sebe, třeba jsme rozdávali komunistické letáky, tak všichni nás považili za komunisty a člověk chtě nechtě se dostal vlastně do té izolace, kdy všemi nenáviděn, tak najednou nacházel ty ostrůvky spřízněných duší jako mezi ostatními komunisty. Jako. Jo. Nám taky šlo o to, že když se mluví o tom komunismu a my jsme ho vlastně zažili jenom jako děti, tak je důležitý pro nás, bylo okamžitě napadnutelný, tak vy se to neprožili, teď o tom mluvíte. Takže jsme chtěli a navíc zjistit, v určitý době, že ty komunisti byli třetí a najednou získávali nějakou jako popularitu. Respektive navíc to bylo strašně nasnadně zvenčí prostě řešit komunismus, to by skončilo nutně kritikou jenom. Takže to smučení se v tom jako bylo důležité, protože jsme se zbavili právě určitých klišé a našli jsme prostě jinačí řeč a jinačí věci, které by zajímavější. Přesně tak a myslím, že se změnila i výsledná ta obraz nebo forma, s kterou jsme pracovali, protože z začátku jsme měli nějaké ambice něco udělat a na konci už to bylo třeba výpovědi těch členů, že jsme měnili postupně i ten pohled na tu výstavu, jak bude vypadat. Ta dlouhá doba člověka nahlodá, jakože člověk neustále nad tím musí přemýšlet. Třeba já osobně jsem měl strach třeba, aby mě nezajelo auto, jo. Nechtěl zemřít jako moc. Celý ten antikomunismus považujeme za neuvěřitelně